Na tomhle sportu se mě totiž líbí, že tady se nedávají náhodný góly. Jo. Ve většině případech nevyhrává ten horší. Tady, co člověk ošidí v přípravě, tak se to okamžitě projeví na výkonu. Je to skvělý pocit, no, když jdeš v té maximální rychlosti a jedeš to zatáčkou, tě to tlačí do té dráhy, do toho sedla, držíš to těma rukama, aby ti to nevypadlo z rukou, ty řídítka, a tak si tam vytváří nějaké přetížení, tak to je jako skvělý pocit. Když jsou kolem mě ty ostatní, jede se tu 70, jede se takudle, jak my říkáme, tak je to adrenalin, mě to strašně baví. Cyklistika, tak určitě zábava, rychlost a i ta dřína teda, no. 20. A kluci jsou prostě výborní. No, většina z nich prostě tady skoro každý má nějakou medaili z Evropy nebo do světa. Ať z juniorů nebo z dospělých. Sice jsme státní zaměstnanci, máme tady stálej plat, mohli bychom tady pracovat 8 hodin denně a zdar, ale to tady z nás nikdo nedělá. Je to služba pro ty závodníky a my jsme tady prostě ten jejich podpůrný tým a žijeme s něho vlastně celý den. Tak je to vlastně takový první velký krok v životě, bych to tak nazval. Musí v podstatě přijít semka do Brna, odstěhovat se od rodičů, takový velký krok do života. Šok pro mě teda, jo? Že vlastně odstěhovat se v 16 letech z domova, starat se sám o sebe a veškeré věci jako dělat sám. Tak, že jsem zjišťoval, kolik je světový rekord na motorce, za motorkou, když jedeš na kole na dráze, tak je to 150. Tak pokaždé někdy bych to chtěl zkusit. A na silnici za autem mám 120. Takový ty obavy a strachy v tom úplně maximálním výkonu si myslím, nebo aspoň z mé zkušenosti, tak člověk úplně vypne. A jako samozřejmě počítá s tím, že to před ním může spadnout a může se rozsekat totálně, ale v tu chvíli to člověk neřeší, protože jak se dostane do takového toho závodního módu nebo tranzu, tak jak to naskakuje mě, tak tohle se úplně vypíná. Cyklistika se nedá dělat pro peníze. Já to nedělám za nějakým cílem, že bych vydělal velký peníze, ale že to kolo miluju a přece jenom to není tak hodnocený, jako třeba ten fotbal. No. Pojedu plnej a neskočí mě. Budu tak rychle, že mě neskočí.